Zdravím. Nedávno jsem vám ukazoval Mosquito Hodent na ten náš malý modelářský svět. Je to high-end, čili high-endový Hodent, čili high-tent. Jsem zrovna vymyslel tohle slovo, high-tent. To je high-endový Hodent. Nebudu vám ho podrobně popisovat, ukazovat, protože už tady o něm mám separé video. Je to prostě luxusní výrobek Made in USA, stejně jako ta automatická pračka slavná. Bez té trysky, bajvočko 5000, jo, tak nějak, nevím přesně, v EU, jo, koupeno v EU. Když vám to někdo doveze z Ameriky, tak je to samozřejmě o co si levnější. Tryska k tomu z tvrdokovu za další, teď nevím, 5 kilo. Dejme tomu 5000, jo. Je to Hodent nové konstrukce, jeho hlavní výhodou tedy je, jak to se trošku opakuju, že můžete beztrestně vyměňovat trysky a nehrozí to, že se vám jako na nejpoužívanějším E3 DV6 celý ten Hodent roztěsní a skoro rozpadne. Jo. Takže chlazení bez, teda chlazení. Malé chlazení, jo, odlišné chlazení vlastně toho, je tam jiná konstrukce, jo, heat break, pak ta žebrovaná část. Já jsem ho testoval a testoval jsem ho takovým zvláštním způsobem. Dal jsem ho na Ender 3 a nemontoval jsem tam chladič. Říkal jsem si, jestli ten Hodent má snést nějakých těch 450 nebo 500 nebo kolik. Je určený i na tisk vysokoteplotními materiály, jo, 450, 500, tak nějak. Tak tisk PLA nějakýma 200, pro něho musí být úplná brnkačka. Takže jsem ho namontoval a na svůj krátký extruder a ještě ten 3.5 nebo 3 nebo který a dal jsem tisk PLA nějakou 3D benchy. Nahoru jsem si vytisknul, protože aby to fungovalo, abyste to mohli použít místo E3D V6 Hodendu, tak si musíte vytisknout tady tu, k tomu se pak vrátíme, tady tu kulatou část kovovou, ten, jo, tomu říkají E3D V6 adaptér. Tu si u tohoto Hodendu za cca 5000 musíte prostě vytisknout, dají vám tam akorát link, tu si vytisknete a našroubujete přiloženými šroubky sem nahoru. A za tu kulatou část, jo, za ten E3D V6 adaptér, jsem to upnul do toho svého extruderu krátké. A dal jsem tisk PLA 3D benchy bez ofuku. 3D benchy se vytiskla asi třetina nebo půlka, teď přesně nevím. A pořád to tisklo, ale když jsem se podíval, tak jsem viděl, že tam jsou nějaké kazy a zjistil jsem, že to za sebou tímhleto způsobem ten Hodent tahá. Jo? Došlo totiž k tomu, že to teplo vlastně prostoupilo tady tou částí, která když nebyla chlazená, tak se od této části zahřály i ty šroubky, které se vlastně vytavily z toho tištěného E3D V6 adapteru. Jo? Čili tím to jako selhalo, ale zajímavé bylo, že jsem si říkal, aha, tak jasné, no, tak jsem to zastavil, tohle jsem v podstatě vyškubnul, ale když jsem vzal tu strunu, tak se mi, tu PLA strunu, tak se mi vlastně vytáhnul až prostě z konce. Jo? Nebyla po cestě v tom heatbreaku, jo, v tom vedení a v tom heatbreaku, nebyla po cestě nikde nějak prostě zahřátá, ucpaná, jo. Čili dá se říct, že kdybych tenhle Hodent přišrouboval, kdybych měl ten kovový E3D V6 adapter a přišrouboval to k nějakému kovovému extruderu z nějakému lehkému, z nějaké lehké slitiny, z nějakého hliníku nebo z něčeho duralu, a nebo kdybych to i bez toho E3D V6, kdybych prostě udělal takový extruder, který by šel napřímo sem, nakrátko, jo, bylo by to přišrubované k nějakému kovu s nějakýma žebrama, s nějakým chladičem, tak si myslím, že vlastně je docela možné, není to testované, jo, je to jenom takový jako domněnka, taková domněnka, kdyby to bylo prostě přišrubované ke kovu, tak to PLA zvládne chladit prostě i pasivně. Takže to je jenom takový poznatek, ale samozřejmě mám v plánu to provozovat normálně s ventilátorem, tady je, myslím, že 30x30, jo, jsou tady nachystané šroubky. Jo. A co dál tady? Takže tohle je originál Mosquito. Cca 5000 nebo tak nějak. Tady je čínská kopie, kterou si nedovolím nabízet a prodávat, ale já si ji chci vyzkoušet z toho důvodu, že E3D V6 se může kopírovat skoro jak
chcete, protože to je open source, jo. Ale tady to Mosquito je chráněné americkými patenty, jo. A patented, jo, vidíte tam, patented, jo. Má tam americké patenty a chci riskovat, jestli budu chtít zaletět do Ameriky na podívat na start Falconu 9, že mě třeba nepustí do země, protože prodávám čínské klony amerického duševního vlastnictví, nebo já nevím. Prostě, no prostě bych to dělat neměl a dělat to nebudu, jo. Ale koupil jsem si ho prostě pro... On na Čínu i tak je drahý, jo. Jako samozřejmě není zdaleka tak drahý jako ten originál. Je tam i tryska z tvrdokovu. Tu jsem si k tomu přiobjednal, myslím se pare, to teď nevím. Není tak drahý jako originál, ale na Čínu je drahý až. Teď přesně nevím kolik, 1200, 1500, tak nějak. Jo. Tak, když se podíváme, vidíme, že to úplně přesná kopie není, ale je to teda velice podobné. Jo, ten systém toho upínání vlastně topení a termistorů, jo, který zastrčíte z jedné nebo z druhé strany a zajistíte vlastně šroubkem na místě. Jo, je to velice podobné. Co je na tom poměrně komické, je, že na té čínské kopii dostanete rovnou v ceně zdarma ten E3D V6 adaptér, který tam taky přišrubovaný, a dostanete ho prostě z kovu. Jo. Tady originálu za 5 litrů vám řekne, jestli chcete to použít místo 3D V6, vytiskněte si, tady máte link. Číňan řekne, tady máte ode mě zdarma kovový adaptér, který je samozřejmě lepší než ten tištěný. Jo. Skoro bych řekl, možná, že ta rozteč těch šroubků bude stejná, že by ten adaptér šel našrubovat i na to Mosquito, ten čínský. Zháněl jsem kovový jenom ten adaptér a ten jsem nenašel, teda zatím. Nějak intenzivně jsem nehledal, ale nenašel jsem ho. No, takže zvažuju, protože tohle teď půjde na Deltu, tak zvažuju, že já tyhle mám dva, tak zvažuju, že ten E3D V6 adaptér z tohoto odšrubuju a našrubuju ho na to Mosquito, že to bude na Deltě, na drahé prostě, od Trilabu. A na tu kopii si to vytisknu, že to bude tak jako na pokusy s tím novým extruderem verze 4 a tak dále a tak dále. No, no, asi jo, to asi udělám. Pokud to bude sedět, tak to bude legrace. Tady teď vidím, že to je nějaké nestažené. No, to se dostahuje všechno. No, takže tohle je, vidíte sami, skoro přesná kopie. Jo. Jestli funguje dobře nebo nefunguje, to já nevím, to já zjistím, ale jsem si skoro jistý, že jo. Co jsem zkoušel, tak to vedení je vevnitř prostě absolutně hladké, stejně jako u toho originálu. Tady toto, tady ta spodní část, ta kostka, je stejně jako u originálu masivní měď. To jsem zjistil, že jsem vevnitř oškrabal ten... to stříbro, jo, tak je to prostě skutečně měděné. Stejně jako u originálu. Takže uvidíme, to by mělo fungovat. Jo. No, takže já jak říkám, kopie hezká, cenově, nevím, čtvrtina ceny nebo kolik, ale netroufnu si to prostě nabízet, jo. To už je na každém soudruhu, jestli si to sám koupí originál anebo kopii, jo. Samozřejmě, pokud vás netrápí kačky, tak si určitě koupíte originál a nebudete řešit, že? Ale ne každý má prostě, ne každý má nahodent v ceně Enderu 3, jo. Nesestavená. No, pak tu mám další, což není kopie, a to asi nabízet budu, je to tím jenom inspirované. Popravdě řečeno, je to takový, no, je to ten hezký silikónek, je to takový hybrid mezi E3D V6 a tím Mosquitem. Zase je dole měděný blok, je tam ten heatbreak řešený víceméně stejně jako u Mosquita, ale ta chladící část a tady to všechno nahoru je jiné. Ta kostka, jo, to upínání je prostě jiné, jo. Takže tohle, taky to není levné, taky to na Čínu, co si stojí. Hej. 1015, tak nějak, nevím. Jo. Takže je možné, že tohle budu nabízet jako extra díl třeba k těm svým V4 extruderům. Jo.
Samozřejmě je potřeba počítat s tím, že jestliže já to koupím v Číně, já nevím, za 12 stovek, tak to za 12 stovek nebudu nabízet, že jo. Protože mi to zvedne daňový základ a taky to musím na to dát záruku, jo. Ale samozřejmě vám nebrání si to tam objednat někde na AliExpressu a domontovat sami. Protože vypadá moc hezky. Taky má ten kovový E3D V6 adaptér. Jo, je tady k tomu i takovéto nacvakávací bižu na PTFE. Teď si uvědomuji, že u té kopie to bižu není, ale to je to nejmenší. Jo, na to vedení té teflonové trubičky dovnitř. No. Takže tenhle se mi taky líbí moc. Spodek taky je to měď. Zase už to tam bude vidět z druhé strany. Škrábnul jsem to tam. A jo, je to měď prostě. Kostka měděná, tohle je taky měděné. Jinak strojařský obrábění a tak, nemám k tomu vůbec nic, jo, je to precizní. Jo. Není to tak precizní, jak ten originál, jo, tady vidíte třeba ty stopy po tom obrábění, jo. Na tom originále nic takového prostě nevidíte, to je pak snad ještě pískované nebo něco. Nevím, no. No ale 5000 1500, jo. Tak nějak, nevím přesně. No. V souvislosti s tímhle vám ještě ukážu jednu věc, což přímo nesouvisí s Moskýtem, ale u E3D V6 víme, hitbreaky jsou velkým, nebo mohou být velkým problémem, když neslouží, jak mají. Takže já jsem si objednal tady takové high-endové hitbreaky na E3D V6 extrudery. Vyzkouším, protože nevím, jo. Je to trubička, nevím z čeho, z nerezu. Myslím, že z nerezu. Trubička z nerezu a na tom jsou nalisované měděné vlastně ty závitové části. Vnitřek vypadá oproti takovým těm levným čínským kopiím velice slušně, velice hladce. Já jsem to zkoušel i strunou, jo, když tam strčím strunu, když máte trošku zahnutou, aby tou hrankou vlastně škrábala po vnitřní straně toho heatbreaku, tak vám to řekne hodně, jo. No. Jo, je to hladěvčka, je to jako fakt super přesné. Mě to zajímá, jak to bude fungovat, protože mám obavu z jedné věci. Když se skládá E3D V6, že jo, tak dotahujete vlastně žebrovanou část tady s tímhletím heatbreakem vůči trysce a nevím, jestli při té síle toho utažení, já to teď utahuju 1,4 Nm, mám na to momenťák, tak se zvědá, jestli při tom utažení, a za tepla navíc, se to musí samozřejmě, jestli při tom utažení se vlastně neprotočí ta měděná část na té trubičce. Jo, takže jsem vzal zatím jenom dvě, oni jsou dost drahé. Já teď nevím, kolik, jo. Nějaké stovky. Nevím přesně teď. Jo, takže vyzkouším. Jo, vyzkouším, jak to funguje. Protože ty hitbreaky u E3D V6 to je prostě místo, kde může vzniknout problém. No. Takže to je asi tak všechno. No, takže originál Moskýto to teď pofrčí na montáž k odborníkovi na Delty. Na zušlechtění mojí Delty, nová elektronika řídící a já nevím co všechno, taková high-endovka to pak bude. Takže to bude i high-endový hodent. Akorát teda na něho dám ne-high-endovou tady tu část asi. A na svém E3D V6, ne E3D V6, na svém extruderu verze 4 vyzkouším asi oba, jak tenhle, tak tenhle. V podstatě nemám obavy, že by nějaký nefungoval. Toho se tak nějak nebojím. No, a vyzkoušíme na E3D V6 extruderech tady ty nové, nebo nové, pro mě nové hitbreaky. Slisované, na to jsem fakt zvědavý. Tak vidíte, ze strojařského hlediska čistoty obrábění a tak se tomu
podstatě nedá co říct. No. Otázka je, jak to bude fungovat. No. Takže si myslím, že by to mohlo být pro tentokrát asi tak. Tak, pojď sem potvrdu. Stůj. Stůj, nebo tě vyměním. Takže by to pro tentokrát mohlo asi tak být všechno. Čau. Samozřejmě vás seznámím s výsledky, jo, když to bude tisknout. Mějte se.